Tvorba www stránek. Základní tagy. Část třetí. Vytvořili Martin Staníček, Václav Cetl. V tomto videu si ukážeme práci s obrázky, stažení obrázku z internetu a umístění obrázku do naší www stránky. V tomto videu si ukážeme práci s obrázky. Já jsem si tady nachystal na ploše složku základní tagy, do které jsem si uložil dva obrázky. Zvířatka 1.jpg, zvířatka 2.jpg. Já si do této složky přemístím i náš HTML dokument základní tagy.html. Tak. Takže teďka se náš projekt skládá ze tří souborů, dvou obrázků, zvířátka 1 a 2 a základní tagy HTML. Já si tu linku otevřu a jdeme na její změnu tak, abychom tam zobrazili obrázky. Použiju opět jak psát web, kde si v sekci obrázky přečtu informace o tagu img. Tag img je zkrátka z anglického image a slouží právě k tomu, že do stránky se vloží obrázek, který je načtený z nějakého souboru. Tento tag má spoustu různých atributů. My se naučíme používat atributy, ale použijeme pouze dva, a to src je zkrátka ze source, to znamená zdroj, to znamená soubor s obrázkem, a potom atribut alt, neboli alternativní popisek. Ten slouží například k zobrazení textu, když bude mít uživatel vypnuté obrázky. Potom tady vidíme ještě další atributy, ale když si přečteme jejich význam, to znamená například tloušťka rámečku, okraj, zarovnání a podobně, tak už víme, že tyto atributy se netýkají významu, ale týkají se vzhledu, tudíž je používat nebudeme, protože jsou již nahrazené svými analogickými protějšky v jazyce CSS. Čili nás budou zajímat atributy src a atribut alt. Tak, je to, ještě musím dodat, že je to tag nepárový, to znamená je pouze jeden. Pojďme na to. Otevřu si v PSPadu z mé složky základní tagy, náš soubor základní tagy HTML a vložíme si obrázek. První obrázek půjde například mezi tyto dva nadpisy. Použijí tedy tag img a atributy se nyní píšou oddělené mezerou dovnitř těch špičatých závorek. Čili já před tu koncovou závorku začnu psát src, znamená source, zdroj. A protože teď píšu text, který může obsahovat různé paznaky, které by v HTML mohly mít speciální význam, já ten text musím uzavřít do uvozovek. Podívám se, jak se mi to jmenuje. Jmenuje se mi to zvířátka 1.jpg. Abych předešel nějakým překlepům, já si to můžu označit celý tento název, Ctrl-C skopírovat do schránky, omlouvám se, a Ctrl-V ho sem teď vložit. Img src zvířátka 1.jpg. Toto mě samo o sobě už fungovat a mezi tyto nadpisy se mě vloží tento roztomilý obrázek. Něco nám tam ještě chybí a to je právě ten alt, což je popisek obrázku, když má uživatel vyplé zobrazování nebo prohlíží na zařízení, které neumí obrázky zobrazit. Proto tam dám alt roztomilá zvířátka, aby ten uživatel měl alespoň trošku potuchy o tom, co na té stránce se v těch obrázcích vyskytuje. Abych vám ilustroval ten atribut alt, otevřu stránku v Opeře, to je jiný webový prohlížeč, a tam se dá navolit Opera, stránka, obrázky, bez obrázků. Když tuto možnost zvolím, on mě nebude zobrazovat obrázky, zobrazí mě místo nich jenom zástupné takové boxíky a v tom je skutečně roztomilá zvířátka. To znamená ten text, který jsem napsal do atributu alt.
Když si ty obrázky zase zpátky zobrazím, vidím normální obrázek. Vraťme se nyní ještě k atributu SRC. Už jsem říkal, SRC je zkrátka z anglického source, to znamená zdroj, a je to zdroj obrázku. Je to soubor, respektive odkaz nebo adresa souboru, ze kterého se ten obrázek načte. Vzhledem k tomu, že ten soubor zvířátka 1.jpg se mě nachází ve stejné složce, ve stejném umístění jako náš HTML dokument základní tagy, potom nemusím psát žádnou cestu, ale napíšu rovnou jméno souboru. Pozor, musím napsat i příponu správnou, a protože jsme si již v minulém videu vysvětlovali, že stránka nebo server může běžet na různých operačních systémech, ten hosting, kde je ta stránka uložená, může a zpravidla i závisí na velikosti písmen a popřípadně mezerách a dalších věcech. Tudíž já jsem ten obrázek záměrně pojmenoval zvířátka 1, všechno malé, bez mezery a bez diakritiky. Ukážeme si, jak se toto změní, pokud já naše dva obrázky, zvířátka 1 a zvířátka 2, přesunu do složky img. Tuto složku jsem si vytvořil, ona byla ze začátku prázdná, a vytvořil jsem si ji proto, že jakmile já začnu tu stránku vytvářet, je dost pravděpodobné, že se mě budou hromadit různé soubory. Ať už je to vícero obrázků, dokumenty, které na té stránce poskytují a další, proto je velice vhodné si vytvořit různé složky pro různé typy dokumentů. Já jsem si tudíž vytvořil složku img, do které budu ukládat obrázky, které na stránce používám. Kdybych například chtěl mít stránku, na které bych měl uložený několik PDF dokumentů, vytvořil bych si například složku buď PDF, nebo DOC, nebo dokumenty a podobně, do které bych tyto soubory dával. Aby se mi nestalo, že budu mít jednu složku, ve které bude 200 000 souborů, a já když budu chtít najít ten pravý, tak na tím strávím půl hodiny. Ovšem pozor, zřejmě pokud takovou stránku teď obnovím, tak se mě tam ukáže ten alt, ten zástupný nápis. Proč? Protože umístění toho souboru se najednou měnilo a já to musím reflektovat. Tudíž tady já musím napsat img lomeno, pozor, používáme ve webových adresách vždycky normální lomítka, ne zpětná jako v operačním systému Microsoft Windows. A nyní už se mě ten obrázek zpátky zobrazí. Já ten obrázek můžu, no, cestu k tomu obrázku můžu popsat několika způsoby. Toto je takzvaný relativní zápis, to znamená, je to z místa, viděno z místa, ve kterém je uložená ta webová stránka. To znamená, já ji mám někde na ploše, ve složce základní tagy, ale tu já tady nepíšu, já píšu jenom cestu od HTML dokumentu k obrázku. Další způsob zápisu je absolutní, a to bych tady opravdu musel napsat C, dvojtečka, lomeno, documents and settings, lomeno, název uživatele, lomeno, plocha, lomeno, bla, bla, bla. Prostě úplnou cestu v souborovém systému k tomu souboru. Třetí možnost, kterou můžu udělat, je, že sem do těch uvozovek napíšu URL, to znamená webovou adresu obrázku. Pak se mi taky zobrazí. Ukážeme si to na Ance, jak psát web, kde u atributu SRC jsou příklady a opravdu relativní cesta. Použil v příkladu to, co my, to znamená, obrázek se nachází ve stejném adresáři jako HTML soubor a napíšu pouze název obrázku a ten obrázek se ten webový prohlížeč nebo ten webový server ho hledá v místě, kde se nachází stránka. A nebo můžu použít absolutní URL cestu, a to je absolutní webová adresa z http://lomeno/lomeno a adresa k obrázku. Já mu můžu vnutit všechny
normálně užívané druhy bitmapových obrázků, to jsou většinou GIF, JPEG, PNG, v některých prohlížečích i BMP, ale je dost pravděpodobné, že spousty prohlížečů už budou podporovat další formáty, dokonce i formáty vektorové grafiky. Vy byste již z minulého roku měli vědět, co to je vektorová grafika. Například jsem si 100% jistý, že prohlížeč Opera dokáže zobrazit vektorový formát SVG. Tak, ukážeme si, jak vložit ještě druhý obrázek, a to bude mezi dva odstavce textu. Já využiju toho, že už to tady mám připravené, změním jedničku za dvojku, roztomilá zvířátka změním na zebra. Na žirafě. Stránku si obnovím. A skutečně mám vložený mezi dva odstavce textu, mám vložen jeden obrázek.